Kdyby se mezi zvířaty v Olomoucké zoo sestavoval žebříček největších labužníků, první příčku by obsadili drábkaté opičky. Ošetřovatelé jim denně servírují až 20 druhů ovoce a zeleniny. A to není všechno. Oni žerou dva až tři druhy granulí, dále pak mají rádi hmyz, takže žerou sarančata, cvrčky, šváby, mouční červy. Dále jim pak dáváme do těch dřívek, které tam budou vidět arabskou gumu. V obří ledničce musí být neustále zásoba ovoce a zeleniny pro další druhý zvířat. Tato plná multikára právě veze dávku na dva dny pro africké kopytnatce. Byla tam hlavně mrkev, dále tam byly různý druhý salátů, byly, byla tam červená řepa, petržel, vlastně veškerá kořenová zelenina a dále tam pak byly různé ještě ovoce. Týdenní spotřebu třeba mrkve máme 700 kg. Velká je v zahradě i spotřeba granulí, obilovin, sena, senáže. Ptáci milují zrní. Tady jsme v takzvaně příručním skladě. Tady se nachází právě nejvíc druhů krmiva pro hodně druhů zvířat. Můžeme tady najít jako krmivo jak pro papoušky, tak pro kozy, nebo pro opice, další papoušky, takže pro kuchyň, kde se vaří vlastně různě luštěniny. Některá zvířata potřebují speciální stravu. Třeba sibám chutnají rozmražené mořské plody. Mravenečníkům zase směs kuřecího masa s banány, psími granulemi, žloutky a medem. Někdy ta krmná dávka k nahrazení není vůbec jednoduchá, takže je to taková velká alchymie, abychom namíchali to, co v podstatě jim bude nějakým způsobem nahrazovat krmnou dávku z volné přírody. A to už jsme ušelem. Ty by možná bylo lepší šatit než živit. Takový tiger usurýský spořádá týdně až 35 kg masa. Denně jeho potrava přijde na 500 korun. Pak, když chceme nějakým způsobem simulovat model volné přírody, tak nekrmíme denně, krmíme opravdu jenom v některých dnech v týdnu a ostatní dny v týdnu má hladovku. Pokud byste si s někým chtěl dát oběd, tak poprosím ke gepardovi, protože gepard je opravdu strávníkem náročným na kvalitu masa, tam u něho končí ty víkendové stejky, jak my říkáme. Nejraději bych řekla, že mají zvěřinu a to například jelený, daňky, muflony nebo srdce. Uspokojit všechny hladové krky a že jich není málo, opravdu není jednoduché. Jen za loňský rok zahrada zažrádlo pro zvířata zaplatila celkem 8 milionů korun. Což je v porovnání s uplynulým rokem náru zhruba o milion korun a ten je způsoben samozřejmě vyššími náklady, ale hlavně vyšší cenou energii, vyššími cenami za potraviny a podobně. Olomoucká zóna svatém kopečku momentálně chová kolem 1500 zvířat 400 druhů.